20, pravá 6. Váže pravá přes horizont. Váže levá 6 a neřeš. Váže pravá 5 minus zůstaň. Dolevá 6 a beton, 32. Pravá 6 minus A, váže levá 8 a beton. Doprava 4 open, 60. Pravá 6 minus. Váže levá 6 a beton, 32. Pravá 4 a zůstaň, 30. Levá 6 minus A, beton. Doprava 4 open, 80. Pravá 6, 6 minus. Něco je špatně. Zkusíme jet. Nejede to vůbec. Tak to budeme zkoušet nějak to, startovat. To nechci pro. Konec, jo? Nevím.